Přátelé, tak už jsem tady, už mám udělaný vlasy a make-up a upřímně se vůbec neposrávám, jelikož já jsem furt v podstatě nenosím žádný make-up a vlasy většinou v culíku, takže říkám, OK, who is this? A mám číslo 66, to mi přijde krásný a moje ségra Aneška, která je tady se mnou, tak má číslo 1, což mi přijde úplně totálně crazy, že bude první, tamhle něco točí. Víš, Aneš, jak se cítíš ohledně toho, že jdeš první? Jakoby nemám slov. Ne, je to super. Jakoby musíš nastavit tu laťku tak vysoko, že pak si řeknu jenom what the hell. Přesně. Já nastavím laťku úplně nahoře. Ale přijde vám, že jsme si podobní? Vlastně ty jsi poprvý na mém českém kanále. Jak kdo? Někdo říká, že jo, někdo, že ne. Jo, no, tady je to fakt 50-50. Nějaký lidi říkají, oh, vy jste jak dvojčata, a nějaký lidi, vy jste ségry. Já jsem taková hněčí menší verze. Hlaší menší verze. To mě lepší slova smysl. Alright. No jo, takže my teď tady nahráváme, fotíme tohle, protože jsem dostala tady ten tea tree olejíček. A kdykoliv mi někdo dal takhle malinký dárek, tak já se cítím úplně hrozně jako... Protože můj jazyk lásky jsou taky malý dárečky, to už víte, pokud posloucháte můj podcast. A když jsem přišla, tak mi od značky Plante dali tenhle tea tree olejíček a nekecám vám. Vyloženě, byť a než, asi 2-3 týdny my si manifestujeme tea tree olejíček, protože... Je to pravda, no, my obě dvě ho používáme, takže i já... My uchrané nejsem takhle vysoké, já stojím na schodech. Ne, já jsem domala, ale ne, my ho používáme právě na pupínky, je úplně skvělý, protože on krásně vysuší a je to úplně přirozený, že jo, to je jenom tea tree oil. A my jsme vůbec nemohli nikde stanat, já jsem normálně hledala v lékárnách, v různých obchodech a tak, nikde ho neměli. Aha. A proto jsme se o tom bavili a... Obě dvě jsme dostali tý olejček, tak mi přijde jako krásná náhoda a manifestation in action. No, takže ty jsme tady trošku antisociálové tady v rohu. Jsme tady úplně nahoře, jsme šli tady pod chodech, úplně, že tady nikdo není. A super. My jsme nejšťastnější, jsme tady tak. My jsme takové nejšťastnější hermíky spolu. A pak půjdeme tam zpátky dolů, je tam hodně holek, málo místa. Myslím, že kolik tady bude dneska holek? 120 holek. A vás provedu vším, ukážu vám, jak to chodí takhle backstage. A tak. Tak jo, čau. Koupila jsem si zás vrvý čaj, sedím tady s Adélkou, viď? Adélkou, Eliškou. Sára se. Nechci natáčet, Eliška a Sára jsou z profilu Czech Queen. Já to neříkej. Dobře. Prostě, že ve 23 letech máš fanpage. To ne, to je ultra tajný, tohle to zůstane nikde v tajných záběrech, jo, Mary, jinak jako končíme spolu. Takže teď jste slyšeli velice tajnou informaci. Let's keep it confidential, guys. Ne, čekáme, než začneme. Pijeme zázorový čaj, protože je tady velká zima. Teď se k nám připojila tahle kráska. Ahoj. A to je asi tak všechno. Tak Tak přátelé, dám vám takový malý update. Za prvý je tady ohromná zima, takže jsem se převlíkla do svetru. Jsem strašně ráda, že jsem si ten svetr vzala, můj oblíbený zimní huňatý svetr. A je to fakt zima, no. Ale teď jsme skončili první dvě kola. První bylo představení, krátký představení o sobě, jak se jmenujeme, kolik je nám let, co studujeme, co děláme, co chceme dělat a tak dále. A pak byly plavky a... No, já jsem prostě tak vděčná za tohle zkušenost, protože už takhle mi to dalo tolik, hlavně překonání sama sebe, překonání svého strachu a překonání takového toho hlasu v hlavě, který mi říká, ne, nechoď tam, nejsi dost dobrá, bla, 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 a prostě fakt nadechnout se a říct si, ne, jako zasloužím si být tady a užiju si to a jsem sebevědomá a jsem krásná, víš, a cokoliv, jako jakýkoliv afirmace a fakt jsem si zavřela oči, nadechla jsem se, než jsem šla a užila jsem si to hlavně a to je podle mě prostě ono, prostě si to užít a není to o tom, vlastně, co se stane, je to o tom, jak dozrajeme v tom procesu, nebo kolik toho se naučíme a už teď jsem se toho naučila tolik, takže opravdu, jakkoliv to dneska dopadne, je to jedno, protože už teď to má smysl, že tady jsem, už teď mi to dalo tolik a jsem za to neskutečně ráda. Jsem neskutečně ráda a vděčná za ten tým Miss Czech Republic. Dělají to tady pro všechny úplně úžasný, všichni jsou usměvaví, milí
A tak, takže teď jsem vám dala malý update. Nemůžu tam totiž moc natáčet, protože vždycky se tam vzadu někdo převlíká a je nás opravdu spoustu. Takže nechci narušovat nikoho soukromí, chápeme se. Takže radši natáčím tady takhle. A zase vás updateuju. Teď totiž bude velký vyřazování na 50, takže hodně holek půjde domů a tak vám dám vědět, jestli jsem se dostala do 50 a pak co se bude dít dál. Mariana dělá vlog. Dobrý den. Tak to je možná lepší na vašem, já to budu víc sledující. Tak na co točíme? Tady. Zdravím vás. Doufám, že vás tady nekazí, Mariana, já se trošku nastudla. Mám rýmu, nejde pryč. Pryč! Ode mě pryč! Právě skončilo další kolo a to byly rozhovory v angličtině. Já se snažím být takhle ze spoda, a abyste mě slyšeli, protože je tady hodně velký hluk. Stále je tady hodně holek se teď připravuje na další kolo, což je vědomostní test. Budou se nás ptát, určitě vůbec nevím, asi o prezidentech a významných datech a králích a řekách a tak dále. A to bude určitě zajímavý. Nicméně, co jsem vám fakt chtěla ukázat, je večeře. Mamka mi teď přivezla večeři a přijde mi to, doufám, že mě slyšíte, přijde mi to strašně cute, že tohle udělala, protože to je strašně milý, že mě přišla takhle podpořit. A přivezla mi moje oblíbené letní závitky z Loving Hutu, které jsou top se zeleninou a stopu. Tak si nám teď a pak vydržte palce s tím testem. A pak bude další kolo asi, aby se to zužilo zase víc a pak snad budeme spát už. Krásný den, přátelé, je další den. Já jsem vám včera zapomněla dát update, protože jsme přijeli na hotel až kolem 2:30 ráno a já jsem byla tak unavená, že jsem úplně zapomněla upřímně, že natáčím nějaký vlog, takže jsem vám ani nestihla ukázat pořádně. Yeah. Hello! Andruš a Deniska! Ahoj! Co řeknete mýmu vlogu, holky? No to si povídala. Pojďte si povídala. Povídala jsem o tom, já ani nevím, možná. Už jsem spíš ty, jak se cítíš. Já se cítím výborně, jak se cítíte vy. No já jsem nemusela. My se moc těšíme, ale je to těžký vybrat z vás top 20. A pak top 10, takže a pak top 10. No. Držíme ti od sebe tady fakt. Díky. My jsme Revolution Ride Group. Jo, no. To bylo skupenka. Jo, no, to je Revolution. Na kole? No. Něco zajímavého? Já nevím, já jsem tě chtěla jako vybavit. Já jsem načapat, ale co tady natáčíš. Tak já budu pokračovat. Tak pokračuj ve vlogu. Já už ani nevím, co jsem říkala. Jsme tě úplně rozhodili. Úplně jste mě rozhodili. Tak už jině nevím, co jsem říkala. No, takže teď jsme tady. A právě jsem se nechala nalíčit, že mi udělala vlasy. Přijde mi, že se jim to obou mega povedlo. Jako jsem úplně nadšená a jelikož já se většinou nelíčím, tak se v podstatě ani nepoznávám, ale přijde mi, že se to strašně moc povedlo. Co myslíte vy? A no, prostě jsem moc ráda, že jsem tady a s Axelem jsem si volala dneska ráno. Je mu mnohem líp a přijde mi, že dneska je prostě úplně skvělý den. Jsem úplně nabitá energie, jsem strašně vděčná, že jsem tady. A moc si to užiju. Dneska budou pohovory, myslím, kdy budeme mluvit s Porotou a bych ráda mluvila o těch projektech, který bych chtěla realizovat. Mám jich totiž mnoho. Sdílet ze srdce o mě a o tom, jak bych si představovala, jaký by to bylo, kdybych byla v Miss. Takže tak. A o dalších věcech vás budu updateovat později. Tak zatím. Za sebou dvě kola, první bylo krátké představení, druhý byly plavky
A teď čekáme na rozhovory s porotou. Ale proč jsem, co jsem vám vlastně chtěla ukázat, je, že se Zuzkou jsme si objednali bombonobo. Veganský bombonobo a koukněte, jak úžasně to vypadá. Úplně úžasně a kdybyste mohli cítit tu vůni. Jo, a tohle je ze soji udělaný to maso, no je to vypadá úplně wow. Jako maso, ale je to udělaný ze soji. Vegan. A ještě máme... Jarní závitky. Letní závitky. Letní závitky. Teď jsem ti úplně zabrala hezké místo tady. Pardon, ale tak si se najíme a pak půjdeme na rozhovory. A o dalších věcech vás budu oblítovat potom, jak se cítíš, Zuzko? Cítím se skvěle, po pohovoru s porotou byla strašně milá a Mariánka tady je strašně milá. Takže užíváme si to. Jo, pak si to užíváme, jako co smějeme. Jo, jsme takové dvě spřízněné duše tady. Ale fakt, One eternity later. Přátelé, dávám takový malý update. Momentálně je půlnoc a hodně se z toho stalo od mýho minulého klipu. Myslím si, že minulý klip byl, když jsem jedla, že jo? Tak potom jsme šli na rozhovory, to bylo skvělý, byla jsem ze srdce a byla jsem sama sebou, tak z toho mám dobrý pocit. A pak jsme měli ještě jedno kolo, pak jsme měli ještě jednou, jsme něco řekli a pak bylo vyhlášení top 20, dostala jsem se do top 20 a jsem tak moc vděčná za to. To znamená, že vlastně pokračuju dál za 2 měsíce v lednu, to bude zase zúžený na top 10, tak uvidíme, jestli to vyjde v lednu. Ale zatím jsem teda v té top 20 a momentálně čekám, až budu na řadě na profilových fotky, na vyplacení profilových fotek. Jelikož jsem pražská, tak musím jít až nakonec, jelikož nemusím jít na vlak nebo tak, ostatní holky teď běžely na vlak. Jelikož, jak jsem říkala, už je půlnoc, takže moc spojů nemají, takže to chápu naprosto, ale snažím se tady neusnout. A to je asi tak všechno. Ukážu vám rychle, jak to tam vypadá a pokud už nenahraju nic dalšího, tak se mějte krásně. Omlouvám se, že tenhle vlog byl takový all over the place a upřímně jsem neměla moc prostoru natáčet a bylo to trošku hektický, nicméně doufám, že vám to přiblížilo tenhle ten svět, jak to vypadá backstage, takovýhle soutěže. Pokud se vám video líbilo, tak mi prosím dejte vědět tady do komentáře, když můžete dát odebírat a budu natáčet rozhodně víc vlogů takhle z mis. Tak mi dejte vědět, co byste chtěli vidět dál. Tak jo, mějte se krásně.